Dobrá věc, ty fotky na té kameře. Krásná práce, mistře. Teda majiteli. Vladimíre, udělej něco pěkného. Ještě něco ještího. Ticho, nebude kličička pro Vladimíra. Hej, neukazuj tam ten rozhodnutku. Pro Vladiu, pro toho nejmenšího. Hraje každý ráno na piano. To není na kamere, ale věčně kameruje. Já můžu bez toho mluvit kruka, co bych kručil, ale Ležel na zemi. Já jsem chtěl jít rovnou do sebou, víš, jak jsi na tako. Já mu říkám lajka, ale teď mi tam toho, co dneska udělal tu rudku. Minule jsem šel do roboty, vole. Ležel jenom. On tak, já říkám, takhle brankáře, který dneska se štíl. Skoro balon. On to zařídil. Se nem míčí. Balon přímo. Řekni to na rovinu, zařídil remizu, 3-3, bohužel jsme vyhrávali třeba. Zato, kurva, už jenom hledy, nebo jenom takhle nospět.
čuchám, na 5 metrech přejde cestu. Já ho někdy tak stupuji. Hej, to už nic neudělal, vole. Ty mám úplně jiné starosti, kurva. Ale o to narově, rozumíš, vole. To je nejde. Se Zidane vejčas. Tak jo, tak. Zidane a... A to mi tež na to. A Ronaldinho, ne, vole. Barthez. A Ronaldinho. Cigare, vole. Občatský dopty. A teďka natačíme nový sitcom. To je nový Barthez. Křivky muže roku. Nový Barthez, akorát jiné verze. No a Libor. Když ho někdy potkáte s kšiltovkou, tak se s váma vsadím, že to nebylo. Teda bez kšiltovky samozřejmě. Ale už mu tam zarostla. A toto je náš nejlepší fanoušek. To je nejlepší a nejvěrnější. Pavlovice! Pavlovice, i kdybyce! Ale ty, hajzle! A toho tam ještě vím, tady. Na tom štítu, ne? Já jsem tak čuměl na toho Baroša a volil, kam ty piče, co to dělá, ne? A tom mi k němu přišel, čau, ne, jsem čuměl, tom dáš prý, dej to, ne, dej, teda, pár dáš prý, dej gol z poloviny. On si to postavil, v finále bylo, doma si to postavil, oni můžu potřebu krát, gol, ne, z toho. Za poslední to je nová servírka naše. Jsi zblokoval 5. Čapa těch na kubáně. A Stevie Wonder. Náš nejčastější a nejdůležitější pořadatel. No, jasné. A jinak, toto je taky jeho a toto taky jeho, tradičně prázdné. Lukáš.